처리비 이정수 내십니다. 안 내십이로 물에 들어죽고 배상이 방생설이 있어요. 그래서 그리고 물에 들어죽고 배상이 아 물불이 방생 도저히 내스가 생나 그런 수요 파티자 16. Je to akce youtuberská, konečně se o ní uvidíme, bude to taková informačka, za kterou fakt stojím a chci to furt natočit a omlouvám se, že tam telefon nikam nejezdí, jakož to je hrozný. Takže akce 2016 bude tu. Plná se od 15.8. do 30.8. Budu tam spát 14 dní, teda 8 dní, nebudu tam celý, nevím kolik dní, opravdu nechci spočítat, nechci na tyku. 14 korun dohromady. Doufám, že se mi líbilo a čau. Pokračuji informace.